tomto videu se bez jakékoliv teorie spolu podíváme na exámen, tedy modlitbu, kterou reflektujeme náš den. Ukážeme si v ní také, jak můžeme včlenit do této modlitby ignaciánské rozlišování. Zvolíme polohu, která nám nejvíce vyhovuje, dostatečně pohodlnou, abychom v ní vydrželi po celou dobu exámenu, a dostatečně nepohodlnou, abychom u toho neusnuli. Hned na začátku si můžeme říci, že většina z nás přichází k této modlitbě, k tomuto exámenu po dni plném starosti, s hlavou plnou myšlenek, srdcem plným emocí, a je dobré se na chvilinku zastavit, stišit, uvědomit si, o co nám jde. Takovou pomůckou na začátku našeho exámenu, abychom si uvědomili přítomnost Boží, ale i tu naši v daném momentě, pomáhá vnímání. Můžeme vnímat naše ruce nebo náš dech. Jak se cítí mé dlaně? Jsem schopný cítit také středy mých dlaní? Můžeme krátce formulovat naše přání, naši touhu po tomto setkání. Pane, já ti chci věnovat těchto 10-12 minut. Chci být s tebou, chci se podívat na ten svůj den. Prosím, buď se mnou. V dalším bodě se zastavím u jednoho nebo maximálně dvou okamžiků z uplynulého dne, kde jsem byl něčím obdarován. Nehledám množství, vzpomenu si na jeden nebo dva nejdůležitější okamžiky uplynulého dne. Plasticky si je vybavím a zkusím se u každého na chvíli zastavit. Co mi dnes způsobilo radost? Kde jsem cítil dnes nárůst života? Kde mé srdce zpívalo, tančilo, hrálo? No a v jedné větě můžu spontánně poděkovat za to, co jsem obdržela v dnešním dni. Za co cítím vděčnost. Ještě než se pustíme do další části, do části, kde bude následovat rozlišování, prosme o světlo Božího ducha, abychom se na ten náš den dívali tak, jak se dívá Bůh. Abychom se dívali Božíma očima na náš uplynulý den. To jest milosrdně, laskavě, bez posuzování, ale pravdivě, tak, jak se věci staly. Teď přichází část exámenu, ve které se nachází samotné rozlišování. Procházíme systematicky celý den a všímáme si, jak jsme ho prožili. V prvním kroku si uvědomujeme naše vnitřní pochody na jednotlivé události dne. Jak se to u mě dneska měnilo, kde jsem zažíval radost nebo smutek, frustraci nebo potěšení, hněv či euforii. Pak mohu jednotlivé emoce a hnutí pojmenovat tak, jak se mi vybavují. Někdy spojené s událostí uplynulého dne, někdy zdánlivě bez příčiny. A ve třetím kroku nahlížím jednotlivé emoce a hnutí a dívám se, kam mě vedou. Způsobí nárůst života, důvěry, lásky, naděje, otevírají mě do budoucnosti. Nebo spíše cítím smutek, úbytek života, radosti, naděje, lásky. Co mi tedy dneska pomáhalo žít s Bohem? Co mě vedlo k němu, k plnosti života? Co mě od něho vzdalovalo? Jak se na toto volání odpověděla? Tedy v prvním kroku
se jenom dívám na hlavní emoce mého uplynulého dne, jak se měnily v průběhu dne. Uvědomím si, kde se vyskytly účel. Dále nezapomenu pojmenovat to, co jsem cítil. Cítila byl hněv, frustrace, zoufalství, ztráta smyslu, nebo naopak velká radost, optimismus, naděje. Nezapomenu se podívat, kam mě daný pocit, daná emoce vede. Bez ohledu na to, jak začala, kam mě vede. Vede mě k více životu nebo méně životu. Naplňuje mě důvěrou nebo spíše skepsí. Otevírá mě vůči budoucnosti nebo spíše do mého malého klubíčka uzavírá celý svět. Tímto způsobem můžeme systematicky procházet celý den. Pomalu uzavřu poslední emoci, poslední pohled zpátky na uplynulý den a můžeme v jedné větě poprosit o odpuštění za to, co se nám nepovedlo, za to, kdy jsme klopítli, kdy jsme nedostali našemu povolání být následovníky Krista. Nezapomeneme ale také odpuštění přijmout. Bůh nás vždycky přijímá zpátky. No a v posledním kroku dnešního exámenu se můžeme podívat na zítřejší den do budoucnosti. Možná se nám dneska něco povedlo a chtěli bychom to zopakovat. A nebo naopak jsme si uvědomili, že nás něco od Boha vzdalovalo a chtěli bychom se toho vyvarovat. Můžeme si dát na zítřejší den jedno malé předsevzetí. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní i vždycky, a na věky věku. Amen.